San, pojďme. Tak. Je, ty už jsi tady? Pěť. No. Tak třeba tahle ta příčka, jo? Tak ta půjde úplně pryč. Stačí si to pěkně naměřit. Tadyhle dám prst, kde začnu. A... Jo! Sak! Sak! Jsem v koupelně. Bude parádička. My tady máme tak nádhernou podlahu a ty sem dáš tady tu hrůzu. Jakou hrůzu? Ty tohle to je koberec po Pepim Bicanovi. Koberec, který můj táta vydražil v aukci fanoušků Slávie. Co krásnějšího si dovedeš představit na téhle podlaze? Víte vy vůbec, co tohle to znamená? Že ten pan Bočan neměl vůbec žádný vkus. Víš, jaký pan Bočan? Pan Bicán. A pan Bicán byl nejlepší fotbalista naší historie. Šlapat po tomhle koberci? No tak, Peťo, promiň, ale to je jako šlapat na slavistickou čest. Šlapat na slávinku. Děláte si prdel? Jmenuji se Řepka. Pod váma bydlí moje máma. Jo, Řepková? To je vaše máma? Děláš si prdel. Ne, to návštěva to není moje, fakt.